Houpi, houpi, houpi. Už chceš dolů? Už nechceš, tak počkej. Sjedem dolů. Já ti to dám dolů. Tak. Dobrý? No, dobrý, stačí. To nemůžeš tam, Natínka, to se bouchneš. Jo, takhle ty bydno, ty akrobate. Dívej se na ňu. Ona by tak nejradši potom chodila. Po té trubce. No, dívej se. A přelez, nepodlízej. Přelez to. Ne. Chytni se Takhle. lžičku nahoru. Na ty. Pojď, jdeme tam dál. Pojď sem. Pojď, jdeme dál. Natálko, No ty budou tam ne. taky kolotoče, pojď. Tam ne na ty. Pojď sem. Halo. Natálko, pojď, jdeme tam. Ptáci jak lítají. Bude pršet. To je malý kaskadér. Hlavně babička jde. Je pozor. Upálila. Tam je ani neuvidíme. Pojď na ty! Na ty, pojď tady!